Můžeme se tu porozhlédnout. Zajisté, proč ne? Bedřišku, proveď pán. Kachny. Dobrý den, já jsem inženýr Králik. Vždyť jsem jen slabá primadona. Kachny. Hrabě Felix Teleke Stölöke. Nemáte něco k pití? Já mám takový hlad, že nemám s kým spát. Jsem Králik. My nebudeme jíst, nebo co? Však je to sladké hovno znutry. Kroupa, puč mě kružítka. A doma máš obtání si 5 korun. Tak jsme vymalovali, tak sláva. Věříte v Boha? Tam se ty mladí na nás hrabou. Jen ať si pindá, na to my jsme zvyklí. Hele, pikolík, co si dáme, pane? Troumáka! Repráky hýr, kazeťák hýr. Promiňte, musím vyhodit dalšího člověka. Netvařme se tak blbě! Já si nemůžu pomoct. To jsou oni, pane inspektore. Podívej, ty líční kosti. No. Ty musí na zadní. Ty děláš zadní, já vstyčuju přední. Právě teď jsem, pane Hever. Pánové, co se děje? Co je zase tohle? Stop! Radio padla.